Pojďme se podívat na předposlední faktor mikroprostředí, a to jsou takzvané distribuční kanály. Distribuční kanály jsou velice důležité v podniku, protože když budete mít skvělý produkt, tak je vám to pořád k ničemu, když nemáte, jak ten produkt tomu zákazníkovi dostat. Ty distribuční kanály, to znamená ty cesty, jak můžete dostat váš produkt od vás k vašemu zákazníkovi, jsou různé. To základní členění je na tom, že si je můžete zabezpečit vlastními silami, anebo externě, to znamená, že si na to najmete nějakou firmu, která to za vás vlastně bude převážet. Když se podíváme na jakoby ten základní proces těch distribučních kanálů, tak je to vlastně o tom, že vy jste prostě nějací výrobci, ano? To znamená, máme tady výrobce. Tak. Ten výrobce, když to probereme jakoby tím nejdelším kanálem, tak ten to vlastně prodá takzvanému velkoobchodu. Velkoobchod. To vlastně znamená, že to prodá nějakému dalšímu podniku a ten podnik to teprve prodá konečnému spotřebiteli. Tak, to je vlastně takové to základní schéma. On ten velkoobchod, představte si, že třeba máte výrobce, který prodává určitou speciální formu dostavitelství, to znamená třeba nějakou jakoby speciální třeba maltu. A on v podstatě, když prodává nějakou speciální maltu, tak on to může vlastně prodávat třeba ve svých kamenných prodejnách přímo tím konečným spotřebitelům, a nebo to naopak dodává těm firmám, které vlastně staví pro ty konečné spotřebitele. A tohle to je právě otázka výrobce velkoobchod. Jinak řečeno, byl by to ten takzvaný business to business, jak jsme si říkali. Výrobce prodává velkoobchodu, což je prostě nějaká další firma. A teď je vlastně o to, že my si musíme uvědomit, že vždycky zde mezi tím musí existovat nějaký dopravce. Ano, nějaký dopravce. Takže ten dopravce může být, nebo jako dopravce vlastně mohou být různé subjekty. To znamená, když si vezmete tady toho dopravce, který dodává mezi výrobcem a velkoobchodem, tak to může být buď ten samotný výrobce, nebo to může být ten velkoobchod, anebo to může být jenom nějaká jakoby třetí strana, to znamená najatá speciální společnost, která takhle pendluje mezi výrobcem a velkoobchodem a dodává. Jo? To znamená, že si dojednáte vy jako výrobce nějakou konkrétní firmu a budete jí prostě říkat, hele, každý týden v pátek prostě přijeďte a dopravte to do velkou obchodu tamhle a tamhle. No a potom máme tady toho dopravce a tady ten dopravce buď bude ten velkou obchod, anebo to zase bude nějaká specializovaná firma. Není úplně časté, že tím konečným spotřebitelem, nebo že by ten konečný spotřebitel byl taky dopravce, jakože by si proto sám jezdil. Je to možný, ale není to úplně obvyklé. Vemte si, že třeba v České republice máme kolem 35 tisíc e-shopů. A ty e-shopy, když se na nich něco objednáte, tak zase máte tam prostě nějaké dopravce. A ty dopravce vy si vybíráte. Buď je to Česká pošta, může to být PPL, DHL a tak dále a tak dále. Guys a td. Těch dopravců je vlastně celá řada. A to je přesně ono. Ten e-shop má jenom prostě nasmluvané nějaké dopravce nebo přepravce, můžeme říct, a vy, když si objednáte, tak oni vlastně to tomu dopravci pouze doručí a on už to vlastně třeba ta Česká pošta to e-shopu veme a doručí to vám na vaši adresu. Takže tímhle tím způsobem vlastně ty distribuční kanály jsou velice důležité. Musíte si ale dávat pozor na jednu základní věc, a to je to, že ta přeprava musí být pochopitelně dostatečně rychlá, dostatečně efektivní, a pokud ten dopravce bude špatně zacházet s těmi vašimi produkty a bude tomu zákazníkovi to doručovat rozbité nebo nějak poškozené, tak to nebude dobře. Takže tohle si u dopravců musíte hlavně hlídat. A další věcí, kterou si musíte u dopravců hlídat, je to, z jakých podmínek se vlastně dopravuje. Určitě jasně, cena. To je 100%, jo? Zjistěte si prostě různý ceny dopravců a zkoumejte, kdo vám dá prostě nějakou dobrou cenu. Další věcí je, kterou si určitě musíte hlídat, jsou rozměry. To znamená, že ne každý dopravce umožňuje přepravovat nějaké rozměry. To znamená, musíte si být jistí, že ten dopravce opravdu ten váš rozměr, když třeba prodáváte kočárky pro děti, což jsme zrovna nedávno řešili s jednou klientkou, tak ona prostě má problém v tom, že ten její dopravce to prostě nechce teď nově odebírat, protože ty kočárky mají prostě, když jsou zabalené, takový rozměr, že se to tomu dopravci prostě nelíbí, takže musela přejít k jinému. A to je zase další situace. Ale to, k čemu jsem se hlavně chtěl dostat, je to, že musíte brát taky v úvahu to, za jakých podmínek se to přepravuje. To znamená, že třeba když budete přepravovat čokoládu, tak to nemůžete přepravovat jen tak, jako že to naložíte do nějakého auta. Pochopitelně ta čokoláda se musí přepravovat za nějaké teploty, za nějakých podmínek. A třeba tady to velice zajímavě
vyřešili oplatky. Já se přiznám, že už si přesně nepamatuju, které oplatky to byly. Myslím, že to byly Opavia. A ty to vlastně vyřešili fikaně, protože oni potřebovali distribuovat ty svoje oplatky jakoby do obchodu. Jenže oni si v té době oni prostě neměli dostatečné množství peněz na to, aby si zřídili vlastně distribuční síť. No tak se domluvali s člověkem, nebo respektive s firmou, která měla vlastní distribuční síť, že jakoby budou součástí té distribuční sítě. Jinak řečeno, že ty svoje výrobky, ty svoje oplatky budou posílat stejným kanálem vlastně, nebo využívat vlastně jejich přepravu. On to byl výrobce čokolády. A proč mohli použít výrobce čokolády? No, protože výrobce čokolády musel převážet tu svoji čokoládu za stejných podmínek jako ty oplatky, že dobré, oplatky v sobě mají trochu čokolády, že jo, takže ty podmínky pro přepravu, teplota a podobně jsou stejné, což bylo super, ale zároveň to nejsou přímí konkurenti, protože čokoláda nebo oplatky nejsou prostě čokoláda, takže se vlastně byli schopni domluvit a vlastně jich Čech mohli obhospodařit tímhletím způsobem, že si vlastně na jihu Čech nemuseli dělat svoji vlastní distribuční sítě, prostě se pouze s někým domluvili. Takže tyhle ty oplatky to vyřešili docela fikaně, zase vám tím chci jenom říct, že prostě není to jako černé nebo bílé, že prostě buď si najmete přepravce nebo si to uděláte sami. Můžete se klidně s někým domluvit, s někým, kdo už má tu dopravní síť a tak dále a tak dále. Takže tohle to byly distribuční kanály a je vždycky velice důležité si uvědomit, jaké distribuční kanály budete používat a hlavně si je vybírejte proto nebo tím způsobem, aby to zase vyhovovalo konečnému zákazníkovi, ať už je to cena, rychlost, efektivita, aby výroky docházely ve správném tvaru, prostě nepoškozené a tohle to všechno vždycky u distribučních kanálů musíte zvážit.